Pojďte pozdravit, mé jméno je Smrna a vítám další vydat tentokrát opět videa ze hry Europa Universalis 4 v naší kampani z Anglii a Dánsko s Wolfem. Ahoj. A válčíme proti Rakousku. A asi minutu jsme to hráli a místo jako natáčení, protože jsme si neuvědomili, nebo já jsem si neuvědomil, že nenatáčím. Je to celý moje vina. Wolf s tím nemá co dělat, chápete? A já ne. Jediné, co se stalo, že jsem porazil asi 18 000 rakušáků, všichni jsou mrtví, tady mi bojují proti Würzburg proti mým tady těmhle vojákům, takže tam teď posílám armádu a stahuje se tam i Gelre a můj dánský spojenec tam samozřejmě taky pošle armádu, že jo, Wolfa? Tady do Oldenburgu, víš co? Vidíš to, ne? Asi to stihne, no. Kolín jde proti mě, ale to, do Kolínu moc nechci jít, protože jsou hodný. Tak, mám možnost další ideje. Jo, já to dám, protože budu mít lepší tarify a posunu se v National Ideas, to je úžasný. Fajn. No a... splatím dluh. Tak. A můžeme... No. Se tady vypořádám. No, to ještě dám. Lol. Tak ani ty posily nebyly potřeba. Když tam mám lojálního kardinálého. Ach jo. Hele, co tam zkouší ten Anhalt? Nebo Sasko teda, ne Anhalt. Oni jsou podobný, veď? Mají takovou podobnou vaječku. No, ale. Nejhorší je, když je třeba Lindburg a Saxlinburg, to je... Sakra. Jsou kriplové. To je, ale to mě štve, jak je tady kvadriliarda malých jednotek. No, přesně. Já jsem šel pomoct tam těm, ani to byl, Utrecht myslím. A mezi tím, oni napadli tu mojí malou, co tam to, o, co tam, víš co, okupovala to území. Jo. Co teda? Ale a co, že to je konvence? Co? Ale Kolíne, já bych nic nechtěl, ale já bych vás chtěl jenom jako nechat bejt, no. Já bych je mohl rovnou dát vazolizovat, jako. Víš co, na co čekat a zlepšovat s ním vztahy, může to udělat rovnou. To je pravda, no. A to něco je. A cardinal is no longer loyal to us. Oh, damn! Mně se snad jenom v jedné hře stalo, že by Francie byla poražená z fleku a nemusel bych ji ničit já. Možná jsem to už říkal, ale bylo to, když Rakousko sformovalo koalici proti Francii hned po století válce. A celá Evropa šla proti ní. Dáčci malý. Kromě mě, teda já jsem se nepřipojil samozřejmě. Ty jsi se jenom smál. Já mám pocit, že jsem snad byl Japonsko dokonce. Já jsem hrál asi za Japonsko nebo za něco takového prostě. Ne, možná za něco, myslím, že za něco jiného. Jo, ale Westbingen dokončený, úža. Jo, ale konečně už tam mám přístav. Už je to braný jako přístav. Tak já si udělám kolonii vedle těch Indiánů, abych je mohl sundat. Udělám si to v Abnáky. Pravní. Zase mi napadají tu mojí dobyvačnou tento noc. Proč to dělají? To nemá smysl. A to prodlužuju. Doesn't make sense, man. Já jsem prohrál v Kolíně a nevím, co se stalo, protože já tam si pauzu. Jo, vyhrál jsem v Alinkvigin. Jo, v Kolíně, aha, jo, ale ta armáda přežila. Nebo ta malá částečka, fajn. A... Mějte do Koblenzu, okej. Okay. Vím, že... Hele, už šetřím na 10. level Administration Technology a fakt sformuju Skandinávii. Ne, počkej pak na mě, abych sformoval Velkou Británii. Já už mám 500 administrativní a chybí mi 400 nějakých, takže... Pak to uděláme na stejno, ať je sranda. Či ty už máš 9? Já potřebuji ještě 900? No, tak já počkám na tebe. Sakra. Já nevím, jak to bude. Ten Oldenburg, já ho vazalizuju, že jo? No, lepší to vazalizovat než to. Míň agresivní expanze a víc. To uděláme zároveň a rozbijeme vesmír. Co to zkoušej? Ale Teutonic Order jde proti nám, jo? Zajímavé. Či jak pojmenuji svoji hlavní armádu? Moje se jmenuje
nijak. Pojmenu RAF. Víš, co to je, ne? Royal Air Force. Jo. Yep. Ne, to bych měl spíš lodě, aspoň to by to bylo takový jako... Ale tak já si vezmu dneska jsem čet noviny. Ale, nepovídej, ty jsi četl něco. A to, a zrovna tam umřel český pilot RAF. Hmm. Myslím, že poslední za dvou, že jenom jeden. A byl to brigádní generál nějaký. Okay. A bojoval, ale, jakoby bojoval ve druhý světový. On se narodil, když vzniklo Československo, nebo ten rok, jakoby. Hmm. Bojoval ve druhý světový a za Komančů utek zpátky do Anglie potom. No. Mm-hmm. A bylo mu jako fakt hodně, bylo 80-90 let nějaká. Mm. Ale já jsem ten Brunčvik a Neumark asi, jestli to bude. Se tady bavím o lidský smrti a ty se mají na to, co si nezvejš na provincie. Ne, pojď. Neučí. Hele, Pfalc je dobývaný Trierem, no? To je nějaká válka mimo. Jsem ani nevěděl. Tak pošlednu písničku, jsme někdo připomněl tím, jak se jako říkal. Okej, okay, okej. Okay. Kardinális Gurbe Alis. Austria, Ježíš Maria, Nassau. Že Nassau? Nemá to být ten přístav v Karibiku, kde byli piráti? Ne, to je ten koncentrační tábor. Ale on je to i přístav v Karibiku, fakt. Jsi trošku pleteš pojmy, jo. Ne, ale fakt. Dobře, ti to věřím. Ne, fakt, to byl doma, to byl pirátský přístav, něco jako Tortuga, nebo tak, víš. Tak jako to je dost možný, že? Protože hromada věcí byla pojmenovaná více v Americe, jakoby, no. Třeba New York. A bylo to britský, takže. Myslím, nebo holandský, nevím. Původně, jakoby, potom. Oni si tam piráti chtěli sformulovat takovou demokracii trošku. Protože piráti vlastně byli demokrati, když si to vezmeš. Protože oni měli hlasování vždycky třeba o těch věcech, co se stanou, ale... Jo, já myslím, že asi... No hele, já ještě počkám ten Kolín. Si počkám, než to. Mám 10. military level. Fajn. To já myslím, že teď jsem nějak taky dosáhl. Ne. Jo, jsem zelený, hurá! Ne, Reiter budu mít taky, no. Reiter už dává pušky? Ne, to je až 11, věď vlastně. Ale jak už já si na mě docela tvrdě zautočili, vole. Já jsem viděl 18 000, ne? Nebo nějak. Kurva, Arcela, my jsme dali úplně to. Ale vidím, ale dáš to, nebo je. Morálku nějako, ty vole. Yes, prohrál. Jak to, že mi tak sundali morálku? Mám maintenance jsi naplno, tam, to je zajímavý. Chceš tam pomoct? Ne, to je v pohodě, já to zvládnu. Okay. Mám ještě 28 000 tvrdě. Ale někde se zase založila kolonie do prda. Jak já to nemám. Ale je to zajímavý, že mi prostě hnedka... Ne, aha, to se jenom zvětšil ty. Jasné. Já se potřebuji zase do té svojí anglické kolonie. Ne, počkat, proč to chodím jak debil. Kde je... I z měho objevnosti. To se taky nějaký velký sakra, co to je? Co se to děje, proboha? Ježiš, prohrál jsem bitvu o Kolín, no prdele. Ale ne. Počkej, nevím, co se děje. Jäger von Friesland. Přicházím v vojáky a nevím, ne, možná, že jsem o žádný zase nepřišel, jako minule. Ale mě štve ten Kolín, oni ho vždycky odsvoboděj. Co tam máš za bludy? Já vždycky tam mám, že jenom detach to. Oni vždycky přijdou posraný paletňáťáci. Vždycky to sundají. Já to jsem s ním za Česko s kamarád. Ve svý kampani. Tak už šáci už utíkají pryč. Kriplové. Teď mě naštvali teda. To je klasika. Takhle. Uděláme to následovně. Půjdu ale do Osnabríku. Či jak pojmenuju svoji hlavní armádu? Jo, bitva o... Cože? Byli piráti, jo? Oh. Bacha, tyhle. Čili Wolfíka? Ne, to by si nedovolili. Uf. Teda dovolili, ale... Jo, tady... Tak vy tady pojďte a jdeme do Palatinatu, jdeme spráskat ty psy. Ale psi jsou hodný. No, ale oni jsou zlí psi.
Oni jsou nějaký smetáci malí, který nikdo nemá rád. Tak. Můžu prodávat tituly nebo získat stabilitu? A budeme prodávat tituly, vždycky jsem to Jako nedělal. v Plzni. Co v Plzni? Jak to v té škole. Vozovka škole. Jo, jako takhle. A no, šlecht tam byly trochu jinečí tituly, no. Co ty sasové tady s těma 2000, tady přehlídku máte nebo co? Když tak posílej víc armády tady do Saska, tak oni se tady furt trojej. Je. Jseš to ty. Bo jako já to nepotřebuju, vole. Mohl bys třeba do Rakouska světu. To je moc daleko. No tak já to Sasko asi vezmu celý sám. Nemusíš už. O, co to bylo? Jsem slyšel, že někdo píše na Steam, ale... Aha. Ale nic mi nepřišlo. Mě taky ne. Ku podivu. Do hajzlu, ne. Hej, hej, palatinát. Několik tisíc. Je, mě umřel, ty vole. Umřel mi ten, no, jasně. Jasně, že jo. Kdo umřel? No, ten, debil. Dědic. Ajajajajajaj. No, počkej, já to musím pauznout. Co se stane, když umře Johnny? Jo, jenom tvůj šlechtic nastoupí na trůn. Aha. Já jsem se bál, že by byla personální unie. Budeme mít společný rod. Jej, no to zrovna von Witzelbach, já bych zrovna byl, jako Lancaster mi přijde jako lepší. To je pádně, no. Myslím, že bys si to i rád vzal. Jo. Počkej. Ale to mě sere, že už mi tady furt ničej ty malý armádky. Já potřebuji dobít Kolína, je to celý, hele, zabij tu 9000 armádu, prosím tě. Okay. Jo, dobře, už tam běžím. Moje armáda na to nemá koule, totiž. Mám moc malou armádu. Já udělám nějaký marketplace. Počkej, co to je marketplace? Marketplace zvedá... What? Trade power. Mě to takhle manpower, že to i zvedá, lol. On asi hodně věcí zvedá manpower. Máš asi nějakou tu... Ne, ono by to asi dávalo smysl, víš. Protože... To nedává manpower, protože to je asi speciálně možná u Britů. Oni jsou hodně na tom. Británie je hodně jakoby obchodní národ, dá se říct. Já potřebuji jenom dobít Kolín, jako pak už to můžeme hned s fleku ukončit, já to Sasko dobývám jenom z dlouhý chvíle. Ale jdu do Vídně, jdeme se podívat do Vídně. Briti tam se ještě nebyli. Aha. Oni mi utočili to na Rigu, vole. Kdo? Ten, Tenance. Aha. Jo, a tam se tam než dojdu, to je... Já to kašli, to má cenu, vole. Tak jo, Kolín je můj. Mhm. No, můžeme... Počkej, já se ještě kouknu na ten palatinát. Ale já můžu dát separátní ten, vlastně. No, nemůžu, protože mám málo ten. Hele. Přeložená Bible. Budeme zkoušet být papeži, teda, já nevím, tak zrovna Skandinávie a a britský jako ostrovy byly protestantský. Ale teď je to k ničemu, protože mi to akorát se všema zhorší vztahy a jo, a v MEF bude protestantská víra, no, tak to radši nic, to radši to zabiju toho kněze, co to přeložil. No to nemá smysl, abych nějak to... Ježíš, Minster, no jo, jsme všichni, jděte do koalice, na mě stejně nemáte. Chci vidět, jak dobijete Londýnu a proti mojí flotile. No, můžete to zkusit, že? Hej, ale koukej, jak mám, já mám najednou 49% na tom? Jen tak jsem tam přišel. No jo, to je právě. Že na co? No najednou z ničeho nic tam mám 40, to je divný. Tak, co uděláme s palatinátem? Že bych ho anekto? Já ho vazalizuju. Kam mě taky nebudou mít rádi.
No a konec, či já to musím pauznout, moc věcí se děje. Bredu si vezmu... jo, vy budete anglický vazal, transfer... Ne, to nemusíte. Dobře, ale zaplatíte mi. No. A zrušíte vztahy s Braniborskem. A jenom Braniborskem. Tak jo. Kámo, mě tak Evropa nesnáší teď. Tak fajn. Co? Proč jsem ve válce s Anhaltem najednou? Trade war. Oni na tebe napadli, oni tě napadli. Ne, oni to. Anhalt. Oni totiž válčili s Oldenburgem. Aha. Lols. Tak mám ti pomoct. Pomůžu ti, no. Takže do toho se radši ani neplať. Ne, můžeš. Hej, kámo, teď mám týpka, který se jmenuje Isaac Hood. Lol. Co to je? Takový jméno. Dobře, jakmile, že jsem jim dal vazalizaci, tak oni, že jo, tak jsem vlastně přísahal jejich ochranu, nebo něco takového, že? Takže vlastně... Půjdu do Holsteinu. Nemám ty... Kde mám ty... tyhle... Jo, tady jsou ty. Takže pojďte sem. Jak je na tom Wolfíko? Jo, tady je Izmiho objevitelská flotila. Dobře, dík za pání. Ne, Wolfík objevitel. Tak. Zpátky sem. Ne, vlastně může rovnou. Ne, či byl bost. Bost. Sem, sem. Sem. A sem. Tak fajn. Můžem. Jak to, že mám jenom tři diplomaty? Ne? To je Korzika, jo. No, upřímně. Ježíš, co se zase... Ježíš, Polsko, Teutonský řád, no jo, prosím vás, všichni blokují. Ale, bude přicházím válka. Přicházím o tunu vojáku. Bude válka s ministrem. No jo, to je možný. Ale můžu... A tě do nich zavolám. Jo, můžu sformovat Velkou Británii. Ne, nemůžu. Proč? Nejsem v míru. A. No jo, tve, ještě vyhlaš válku, tve, abych nebyl ani chvíli v míru. Co to říkal? Já Macharu, do tebe. No, to ty, ty vole, to je no... Proč ale... Rozdrtili tě. Ne! Co se to děje? Proč nemůžu mergenout selected units? Hej, to je divný. Hej, ty jsi divný člověk. Já. No. Já. Jo. So. Jo, mám novou skupinu ideí, takže teď vezmu ekonomickou, protože potřebuji ekonomickou. Tak. No, Holstein má tak debilně postavený přístav. Ah, co je tohle? Missionary strength? No jo. Tolerance her? Ne. Ty jsi tak netolerantní. Nevím. Hele, Anhalte, nechceš dát White Peace? Jo. Ztratím 20 prestiže, ale válka skončí sám. Ne, nechci ztratit prestiž. Má slovo. Potřebuji ještě 400 administrativ toho, těch power a budu moc formovat Skandinávii. Nebudeš. Nebudu? Protože nejseš v míru. Ano, tak to. V té době budu určitě. Hej, kámo, já už potřebuji být v míru, ale. Mám 22 000 manpoweru už jenom. Ale víš to, pořešli to sám. Vždyť pojde. Já a moji vazalové, nebo ty a to... Srabé! Ty a moji vazalové. Já jsem ti pomáhal. Já tobě taky, ale kam, já nejsem v situaci, kde bych mohl vyhlašovat válku. Nebo teda vést válku. Tak, celkově. To chápu. Že mám Poláky. Takže... Nikdy si nic nechápal. No hele, mám Poláky, Litvu, takže... Ale víš, že Polsko je v koalici proti mně? No jo. Koukám, že jsi tak celkově oblíbený hodně. Rakousko, Polsko, Teutonský řád, Minstr jsou... Koalici proti mě, no. Tak Minster sundám. Ale, že mám 8 ze 7, kde jsem to vzal? Aha, no nic. Ježíš, Northumberland protestantismus. Já si konvertuju.
Budu mít víc peněz totiž, protože protestantství je hodně dobrá víra. Oni totiž, počkej, já se podívám. A všechno kvůli držím. Za prvý, když na to konvertuju, tak mi to dá 600 dukátů, necelých. Zvyšuje to daně a snižuje to idea cost, což je úplně úžasný. No, a potřebuje v míru, ale sníží mi to teda o 2 stability, no, když na to konvertuju v té chvíli. No právě, jenom o 2? Mhm, co si mám, já si udělám Landsknechty. Asi. No jo. Já si udělám Landsknecht s tou. Měl 3. Schwarzreiter! Úplně úžasný jmé. Schwarzreiter. Ježišmarja. To je povstání na tom nejretardovanějším místě, co může být. Na Sibiři třeba někde, když jde za Ruska. Bornholm. Jo, to znám, no. To je debilní. peníze si vezmu tentokrát. Gelre, anexe. Je to tady. Nemůžu. Jo, já jsem ve válce. Prdele, Wolfe. Ohrám můj nejoblíbenější song teďka. Dietomel Schlecht und Schmetr. No, jasně. Schlecht und Metr, to je úžasný. Istvirsia je jenom můj ten? Jenom tvůj. Ne, ale že? Jsou jen tvůj. Ne, že oni jsou jenom můj kamarád. Ty vole, no a je to v prdeli. Co se děje? Koukej, jakýho debila mám na trůně. Nebylo to tady už jednou něco podobného? Jo, ale tentokrát je ten debil od tebe. A mám minus 1 stabilitu. A přes... A 20 legitimacy a nesnáší mě celý svět. Bože můj, Wolf. A jo. No, no, máš blbý. A přesně z tohle důvodu bychom příště měli hrát s tím modem, co tohle, co může zase udělat suicide toho. Sebevraždu krále. No, ono to není sebevraždu, se prostě vzdá, že jo, a ty jakože umře. No, ale... Já tam mám sebevraždu suicide. To je... Ono to je, že se prostě vzdá trůnu a to se normálně ve světě dělá, nebo jako v historii se to stalo hrozně krát. Suicide je prostě sebevražda. Ale tak ty máš nějaký jiný mod, já mám prostě, že se prostě dobrovolně vzdá trůnu ve prospěch. No to máš lepší, protože ten mod, co tam mám já, tak on se může zkusit spáchat sebevraždu a nemůže to přežít. Aha, to je on. Je no, ale full annexation. A Katmark je můj. 86% mojí země. To je Ferrara je faliant, no úžasný. 86% mojí země je stále katolická. Ale mám... Nemám diplomata na poslán. Rule the seas. Oh, ar! Mít aspoň 29. Co je? Aha. Mít méně lidí než jasný. Hele, já jsem měl 100% na tom a teď nic nemám. To je jedno. White peace. Tak čus. Milan, ty ve kámo, vole, British nation, vole. No, fajn. A... Aha, musím mít nejvíc těžkých lidí na světě. No, tak to jako ne, no. Kolik máš ty? 37. A tak, 8. Tak já jich pár udělám a pak zase bourám, abych udělal ten úkol. 38, no potřebuješ jich 10 udělat. Jako, asi na to máš finance, takže máš pohodě. Ale já už mám hezkou britskou vlajku. Já mám na trůně Němce. Na poslední, ať mi nezbyly peníze. Hele, jak já můžu být ve stejné dynastii s Bavorskem? To je asi kvůli tobě, viď? To je zajímavý. Asi jo, to asi kvůli tobě, že jo, protože jsi... Palatinate a East Frisia, to je zajímavý. Začal jsem anektovat dva vazaly na jedno. Jo, a jako... Ono se během té doby, jestli se teda dodělají, kdy se dodělají. 1529, takže za... 12 let přijdu o 20 legitimacy a mám 18. Jenomže během té doby se mi to dá 12 x 1,58, což je, nevím, takže snad to bude OK. George William někdo, Bedford, je můj ten poradce.
administrativní. No ale, budu prozíravý a začnu stavět armádu. No, to je dobrý nápad. Protože ne, máš, jako... Máš požehnání. Protože s tím, že vlastně skoro celá Evropa je v koalici proti mně, to já mám víc lodí, než mám limit, jo. Mám 104 lodí a 102 limit. Já mám 114 lodí a 107 limit. Stejně mám silnější fotil. Doufám teda. Já jsem přišel o strašně moc kavalérie. Koukám. Že vidím. Schwarzreiter! Čtyři, no. Tyve, nic vám nedám, vytrumbelíni. Aha, v bredě nemůžu udělat kor. No můžu, časem. Ještě 200, tak... No ty vole, no. Jasně, Francie, jasně, všichni pojďte do koalice, kurva. Ty vole, kam tebe nemají hodně rádi, asi. A víš co? Jsi v prdeli. Musíš pomoct. Tak kvůli tomu, že mi umřel posranej král, že jo? Musím ti pomoct? Jo, ale tvůj král je hodně dobrý militaristicky, což je překvapivý zem k tomu, jak je to hovado. Víš, kolik on má statej? Já ti to řeknu, jakmile se vylodí. Je ten tvoj, jo? Nebo co myslíš? Jakoby jako generálský statej. Aha. 4-3-3-1. To je pěkný. To je úžasný generál. Ale jako král stojí za hovno. Já nechápu, jak král, který má military 2, může mít takovýhle statej. To musí mít fakt velkou tradici. Tý armádě, koukám. Ach jo. Jo, on je tady teď protestantismus, aha. Kámo, to je na nic. Kde je Wolfík objevitel? Jo, ten je v přístavu. Tak, pojďte takhle. A já konvertuju na protestantství, aby je to ještě víc našpalo. Děl toho. A musíš jít taky. Co, ale jdu, to tím ne. Je čas. No takhle, já pro mě je to taky zbytečné, mám jenom 4 provincie a musel bych ze zbytek všeho, že jo? Já třeba Londýn si nemyslím, ne? Že mám dost velkou sílu na to, aby ho mohl konvertovat třeba. Víš, jakoby. Že on má tak velký base tax, že jo? Londýn má 13. A třeba Antwerp by měl mít, ne. Jo, Antwerp má 8, ani tak si dělá, 13 je hodně, že? Kolik má Francie? 15, no. No, Paříž teda. Ile de France. Paříž, to je dost. Už jenom 100 technologií, bo tam to, tento nonce teda. Vychy ubereš Skandinávia. Tak jo. Mám strašně nízkou legitimisi. Mám 20, kdy... Já mám 18. Nás mám stejně, no. Ach jo. A taková blbá schoda náhod. Umře mi dědic a asi 2 roky potom král, že jo? Tohle blbý, no. A v Lincolnu udělám ten palác. Super. Až koho zase popravit, ale nikoho popravit nebudu. Česko je religious civil disorder. Proč mě nemá rádo Česko? No kvůli té expanzi, co? No jo. Chápu. Jsem si vazalizoval polovinu. A jo, ty vole, takový chazavu. Já mám dokonce víc vztahu, než můžu uníst, vole. Já mám 2 z 5. A za chvíli vazalizuju East Frisia. Ale proti Velký Británii. Jako takhle, oni mi sice můžou vzít všechny evropské državy, ale do Británie se nedostane. Nevyhoděj se. No. Jako takhle. Mám nejmocnější flotilu a ty máš druhou nejmocnější flotilu. Takže... Takže si můžou dělat, co chtějí.
Do Británie se nedostanu. A ani k tobě se vlastně nedostanu. Tobě taky vezmou jenom jakoby pár těch. No, vezmou mi všecko, jenom tu jednu provincii z Jelant, nebo jak se jmenuje, mi nevezmou. Sjælland, Lolland a Fyn ti nevezmou. A nevezmou No. ti Bornholm, tam by měl být templářský poklad, myslím někde. A Gotland. Ale tak oni by to museli obejít celý přes Moskvu a tak, že jo? Není máš nejmocnější armádu na světě, takže co? No, po Francii, já si myslím. Plus já. No, jasný. No a po Osmanech, ty mě teďka předběhli, Osmany. ale to je otázka času, za chvilku předběhnu. No právě. Teďka budu stavět zase, zvyšili se mi limity. Jo, já bych měl snížit maintenance na těch, ať vydělávám nějaký lováky. A to je nemilé. Já udělám další armádu, já zvětším svoji armádu. To, je to logický postup. Ano, naprosto. Počkat, 30 tisíc pěle docela dost. Už jen 20, no 17 toho, tam toho. Administrativní a budu moc formovat Skandinávii. Jej. Konečně. Šejhan se mě asi nepustí přes to, co? Hanza za chvilku nebude, takže to na to. Jo, to je fajn. Jo, takže budu moc projít zpátky sem. V Rakousko mě rozhodně nehodí přístup. Jo, nehodí ani za No, tisíce. to určitě ne. Ale Já aspoň myslím, jsem že to. bychom mohli ukončit video. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud tam dejte... Ale Teutonský odr. Opustil Alianz. Koalice i Benátky, super. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr a budeme se na vás těšit u dalších videí, kde mě možná Evropa přestane mít nerada. Možná, možná, možná Možná, trochu. spíš ne. A Možná. sformujeme Skandinávii. Yay. Takže se Protože už... mějte a Ahoj. čus.